O tohle právě v demokracii jde. A jako by toho ještě nebylo dost, přijde sem za mnou odpoledne deputace poslanců. Kvůli zvýšení platů, které jsem slíbil. Co jim řekneš? Že s nimi velmi sympatizuji. Nesmysl. Že si ty peníze zaslouží. Nesmysl. A že z toho učiním svoji prioritu, jakmile tahle krize pomine. Další nesmysl. Přesto, když si odhlasují nestydatě velké zvýšení platů a pak řeknou lidem, že na jejich mzdy peníze nezbyly, tak to dobrému jménu parlamentu skutečně moc neprospěje. Nejsou vážně podhodnoceni. Podhodnocení? Poslanci bez politických funkcí, zlato. Poslancova činnost stojí na bohatě subvencovaném egocentrismu. Je to činnost, na kterou nepotřebuješ kvalifikaci, nemáš ani úřední hodiny. Stanovenou náplň práce. Máš pěknou vytápěnou kancelář, dotované stravování pro partu samolibých žvanilů a přemoudřelců. A najednou zjistíš, že tě lidi berou vážně, protože máš před jménem ten titul poslanec.